Chtěli byste pracovat v administrativě? Nejste jediný. Nejvíc lidí, kteří hledají práci, chtějí právě pracovat v administrativě, ale co to vlastně znamená? Já když jsem dneska byla s mou 5letou dcerou na houbách, tak jsem jí taky musela upřesnit, jaké houby má hledat. A vy za náma chodíte, chcete práci a chcete práci v administrativě. Uvědomte si ale, že doba se změnila a firmy hledají lidi na konkrétní pracovní pozice. Takzvaná administrativa, co to vlastně znamená? Chcete pracovat jako obchodní referent, nebo jako nákupčí, nebo v zákaznickém servisu, nebo třeba jako obchodák, technik nějaký. Těch pozic je nepřeberné množství. Ale nedá se to všechno shrnout pod pojem administrativa. Protože každý člověk je unikátní a každý člověk je dobrý na nějakou činnost. Já třeba například, když jsme se bavili o těch houbách, tak sbírám asi jenom 3 druhy. Protože ostatním houbám nevěřím, nejsem v tom odborník, obdivuju lidi, kteří prostě sbírají 15 druhů hub a vyznají se v tom, já prostě ne. Takže se zaměřuju prostě na 3 houby a na 3 druhy hub a tyhle ty sbírám. A tak bych i doporučila vám, abyste se prostě jasně zaměřili na to, co hledáte. Abyste si uvědomovali, jaký jsou vaše silné stránky, slabší stránky a to vlastně nabídli tomu zaměstnavateli. Vy, když se budete hlásit do nějakého výběrového řízení, tak tu firmu nebude jako zajímat, že chcete pracovat v administrativě. Ta firma hledá, má otevřenou pozici na konkrétní místo. To znamená, vypsala místo nákupčího. To znamená, potřebuje člověka, který má ideálně zkušenost v nákupu, nebo který má ty vlastnosti, aby mohl jednat s dodavateli a další věci, co se pojí s tím nákupem. Jiný člověk budete, když zase prostě budete řešit třeba nějaké technické věci, když budete třeba obchodně technický zástupce, tak budete mít zase úplně jiné vlastnosti, budete mít prostě technické vlastnosti, budete takový více analytický typ a technický typ. Každá práce má svá specifika a nedá se to úplně shrnout pod pojem administrativa. Takže bych byla ráda, kdybyste se tohohle pojmu vyvarovali, protože administrativa je třeba i účetnictví. Takže pojďme se více opravdu zaměřit na, já nevím, 2, 1, 2, 3 maximálně oblasti, které chcete dělat. A pokud se budete hlásit do nějaké firmy, do výběrového řízení, taky musíte napsat, nebo nějakým způsobem vzkázat třeba potom už na tom pohovoru, proč zrovna vás by si měli vzít. Ne, že vy se chcete upíchnout někde v administrativě, ale protože jste si třeba prošli touhletou zkušeností a víte o sobě, že vás to baví a že jste v tom prostě dobří, tak byste tu danou činnost mohli dělat třeba v této firmě, která vás zaujala z nějakého důvodu. Že tam může být nějaký kariérní růst, odborný růst a tak dále. Dále bych se chtěla ještě krátce zmínit o tématu, kdy pracujete třeba delší dobu, třeba stává se mi, teď se mi třeba stalo přímo, nebo stává se mi to dost často, tak teďko uvedu třeba konkrétní případ. Když jsem měla paní, která za mnou přišla, že chce pracovat v administrativě, taková klasika, a byla to paní, která prostě uplynulých 10 let pracovala jako prodavačka. Jo, už prostě tady tuhle tu činnost dělat nechce a říkala mi, že by chtěla dělat v administrativě. To je ale skoro neřešitelný úkol z mého pohledu. Protože pro toho zaměstnavatele takový člověk nebude zajímavý. Ten člověk prostě 10 let dělal v prodeji, má určité nějaké zkušenosti, má k tomu nějaké predispozice a strašně těžce se mu bude hledat práce v administrativě. Většinou si ještě samozřejmě vymýšlíte v tom, že potřebujete dělat třeba ranní směnu, protože máte malé děti, musíte vyzvedávat ze školky nebo ze školy a tak dále. A ještě více limitujete vlastně tu práci, kterou byste chtěli dělat. To je v podstatě potom nemožný vám nějakou práci najít. Takže zkuste být i trošku jako reální. Jo. Pokud já jsem pracovala posledních 10 let jako prodavačka, tak trošičku bych měla přemýšlet o tom, že zase pokud chci začít třeba dělat v té administrativě, tak budu muset začít od píky. Že hned prostě mě nebudou brát všema 10, abych dělala asistentku jednatele, protože oni mě nebudou věřit. Oni nebudou věřit tomu, že prostě třeba tu práci zvládnu, protože prostě to nemám jak doložit. A ta vaše praxe je to, že vy dokládáte, že tu práci nějakým způsobem ovládáte, že už tomu rozumíte a že ten zaměstnavatel nebude muset do vás vkládat tolik energie na to zaškolení. Že třeba v těchto případech radím, abyste šli prostě pozvolna.
aby pokud opravdu chcete dělat v takzvané administrativě, to znamená jenom nějakého pomocníka, který bude zakládat nějaké dokumenty, něco kopírovat, skenovat, dělat podklady pro účetní, tak začněte dělat třeba pro nějakou neziskovou organizaci nebo pro nějakou malou firmu, kde budete třeba částečně s tou administrativou vypomáhat. A zaprvé vůbec zjistíte, jestli vás ta práce baví, protože ono dělat 8 hodin jenom jako papírování taky není úplně žádná sranda, taky to každýho jako nebaví. Jo? A vy kolikrát tím, že třeba děláte tu prodavačku a zjistíte, že už to prostě dělat nechcete, tak jako ta administrativa, to se tak jako nabízí, si říkáte, já se někde uklidím jakoby v kanclíku na 8 hodin, to bude pohodová práce. Ona to možná pohodová práce je, ale někdy to je zase úplně jako nudná práce, takže bavilo by vás to vůbec. Uvědomte si opravdu, co vás jako v životě baví, co jsou vaše kladné stránky. Taková ta klasická administrativa, ta se v dnešní době vyskytuje snad už jenom ve státní správě. A to možná už ani to ne. Kdy člověk prostě musí i tam už podávat nějaký výkony. Ale ve firmě, myslet si, že se někde jakoby zašijete na 8 hodin, od já nevím, 7 hodin do 3 si odděláte tu svou práci a nebudete nic řešit a budete pracovat v takzvaně v administrativě, tak to budete hledat horko těžko. Protože buď budete dělat nějakého třeba pracovníka spojeného s výrobou, to znamená, budete dělat, já nevím, plánovače nebo disponenta, a to teda vůbec nejsou jednoduché práce, protože tam imrvére se vám to prostě mění, že jo? Mění se zakázky, neustále tam přichází nějaké problémy, takže musíte něco řešit, jsou tam dost často přesčasové práce. Nebo právě budete řešit práci s dodavatelem a třeba v nákupu, což taky není vůbec jednoduchá práce, jste neustále tlačeni na to, abyste prostě snižovali ty ceny. Aby prostě ta firma byla konkurenceschopná, nebo budete dělat obchodní referenty, nebo budete dělat třeba zákaznický servis, zase jednání se zákazníky, pořád je to jednání třeba s lidmi, ale po každý v jiné sféře, ale není to už taková ta jakože administrativa, jako vy si představujete. Takže já bych vám ještě tak jako závěrem poradila, ať si opravdu v sobě uvědomíte, pokud chcete práci, řekněme papírovou nebo v takzvané administrativě, co vlastně konkrétně byste chtěli dělat a co byste té firmě mohli nabídnout. Jo, protože tu firmu opravdu nezajímá, já chci pracovat v administrativě, co to jako je, co ty té firmě má dát. Zkuste se na to podívat z té perspektivy té firmy. Já potřebuju tohohle člověka, ten má mít tyhle ty vlastnosti, ten má mít tyhle ty zkušenosti, třeba tohleto vzdělání. Jste to opravdu vy nebo nejste to vy? Nabídněte se tomu zaměstnavateli, ukažte mu, co vlastně umíte, popište to třeba do motivačního dopisu, do vašeho životopisu, ať si vás pozve na pohovor a tam se potom dál můžete vyjádřit. Jo, ale je potřeba prostě opravdu jít po těch vašich kladných stránkách a po tom, co umíte. A pokud si nejste jistý, co to vlastně je, co umíte, co můžete tomu zaměstnavateli nabídnout, tak doporučuji ideálně jít do přírody. Jít takhle prostě třeba na ty houby a nechat ty myšlenky jen tak volně plynout. Třeba se zasoustředit jenom na nějaký téma. Třeba chtěla bych jakoby zjistit, co by mě bavilo, v čem jsem fakt jako dobrá. A teď oni ty myšlenky budou plynout. A tím, jak se budete pohybovat v té přírodě, jak budete oproštěni od takových těch jakoby vlivů té společnosti, toho stresu, presu a tak, tak věřte, že vás to někam navede. Že vám to třeba dá jenom nějakou jednu informaci nebo jednu indicii, se kterou se potom dá víc pracovat. Nebo další takové doporučení je třeba dělat nějakou fyzickou práci. Jo, my jsme teď třeba řezali dřevo, takže prostě řezat dřevo a takovýhle věci prostě na zahradě, kytičky, zase prostě odprostit se trošičku od toho jakoby úplně myšlení, dělat tu fyzickou práci a v této době, kdy vy se tak jako trošku uvolníte, tak napadají člověka úplně nejlepší myšlenky a dá se tak vyřešit spousta problémů a spousta takových těch, jako když jste třeba na křižovatce, jo, a váháte, kam jako jít, jestli třeba doprava, doleva. Tak i v tomto případě doporučuju prostě buď jít do lesa na procházku nebo nějakou fyzickou práci, nechat ty myšlenky prostě plynout a ono se to prostě v té hlavě nějak urodí.